Sobotní odpoledne patřilo ve Smržovce lyžníkům, koná se zde totiž 18. ročník závodu lyžníků. Jak již samotný název napovídá, všichni závodníci museli být dobově oblečeni. Na kárvové lyže mohli rovnou zapomenout, místo nich si nasadili klasické dřevěné sky. Svah si museli sami vyšlapat a upravit, takže se mnoho závodníků zapotilo ještě dřív, než celý závod začal. Na programu bylo hned několik disciplín. První se jel paralelní slalom, kdy spolu závodili vždy dva lyžaři či lyžařky. Se vám jelo? No, po těch dvou domech výborně. No, bylo by to lepší, kdybych nespadla, nebo měl zadek. A jinak to bylo super. Další disciplína nesla poněkud zvláštní název – sjezd na dojezd, kdy se závodníci museli spustit z vrcholu sjezdovky a snažili se dojet co nejdále do protisvahu. Třetí závěrečnou a divácky nejatraktivnější disciplínou byly skoky na lyžích. Na jakou disciplínu se nejvíc věříte ještě? No na skok. Na skok, každopádně, jo. Tady letec, ten v tom je kovaný. Tak já jsem saděl na aerodynamiku. Takže... A já mám zase pro štěstí tady hranouše. A je to váš první ročník, nebo už jste se zúčastnili? Můj první. A váš? Můj asi... Pátej, šestej. Závodu se zúčastnilo necelých 100 závodníků, kteří byli hlasitě podporováni diváky. Kdo který závod vyhrál, ani nebylo podstatné. Hlavně, že se všichni bavili a užili si příjemné zimní odpoledne, trochu jinak než v běžném ski areálu. Já nebudu skákat, protože už jsem v letech. No, jak se vám závodí s muži? No to nesrovnatelný, jsou pomalejší. Josef Slabý, Genus Plus.